Ну, видишь, Лара Курни еще по образу. Все, ну. Так, ну, так, добрый рано. Так, hezky vás vítám. Herzlich willkommen. Vítajme państwa. Takže já vás zdravím a tady tohle je první den našeho putování, naší výpravy do toho problematického území Kladský hor. Proto to, ta uvítačka ve třech jazycích a dál už budeme mluvit jenom česky. Kdyby se vám to zdálo takové trošku tupější, ten můj výklad, tak ono to je tím, že poměrně čas je z rána, ani nejsem cinknutý a tak. No, ale jak bych vám chtěl ukázat, jak to mám všechno připravené. Jo? Takže, jak se říká, kdo je připravený, zaskočen. Zde je zbalený baťužek. Pozor, pozor, i v těchto těžkých dobách i prohibice je kořálka included. Imported kořálka from Slovensko. Zde jsem si připravil krásně svašinku, vláčku, že to tady nesmím nechat. Hexiky. A tady to je moje kamarádka, která se mnou stráví příštích několik mnoho hodin ve velmi intenzivním, řekl bych skoro až sexuálním kontaktu. No a zde jsou připravené hadry. Musím říct na rovinu, že tak dobře jako na tento výlet jsem se nepřipravoval, už dlouho se zvědavý, kde se to posere. No, takže času příliš nezbývá, takže zbývá jenom uslat a velmi rychle se obléknout. Když říkám velmi rychle se obléknout, tak tím myslím velmi rychle. No, takže mi to trvá. Takže zhůru za klukama. V žaludku dokáže v břichu dát bifidus esenci a průjemně půjde tlačit kupředu nahoru. No, mi ti to připomene, jo. Já to pivo a... Půjdeš. To pivo. Na stravár. Já jsem si raději vzal civil, kdyby jsme nám přijeli a pršilo a museli jít do hospody. Filipe, podle čeho si usoudil ten scénář, že ta seřiz nemožný. Připraven. Oši, Filip má problém. Nečekaně? Já jsem mu tam nechce všechno vejít. A když jsem viděl, že si odebírá věci z batohu na sebe oblíbené. Ano, a teďka když udělá Píša na hození batohu na záda, tak jeho koncept se ta rozsutala. Tak to je start. Flipová lázeň, náš plán v Javorníku zmizel, když vlak odjel. Já bych ještě chtěl na záznam říct, že jsme se zhodli s tím. Já bych taky k tomu referendu něco chtěl říct. Já mám taky vlastní názor, sice blbý, ale mám... Tak moment, tady jsem, já jsem paní Jilková, tak pane Dvořáku, zluvte. Ano, já jsem chtěl říct, že jsme se shodli s Filipem, že tady pan Hájek a pan Kristofori, myslím, předvedli, že jsou úplně mizerní obchodníci, protože nedokázali přesvědčit průvodčího o tom, že mají pravdu. Co vy na to, pane Hájku? Jako obchodní zástupce, který jezdí po Severomoravském kraji a dostal se dokonce už do Prahy. Jenomže správný obchodník ví, že jakmile překročíš bezpečnost práce, tak nemůžeš do takového obchodu prostě jít. Když by hrozilo poškození cizí věci, úmrtí nebo z nějakékoliv další ublížení na zdraví, tak každý správný obchodník musí souvnout a do takového obchodu prostě nepůjde. Nevím, co na to Filip. Pane Kristofore, co vy na to na úhelu tady pana Dvořáka? Se nám nepodařilo přesvědčit. A to máme rukavičky. To je sebe kritický. Ano, bílé rukavičky, krásné. To je sebe kritický přístup. Ty
víš, a spontánně. Tam podle mě není vidět, ale tam je podle mě pravdě. Jsou tam vývole, ale tak to se nedělat. Znám na toho Janouška, pičo, už zase kurva, už tam špekulujou, nahráváš to? Aha. Aha, tak nic. Janoušku, čau, kámo, jak tří, vole, si můj velký vzor. Už tam vypadá, ale... Tak můžeš jet, Filipe? Tak Filip by to doma nesjel, je tady spouštu ještěrek na těch kamerech a on by nerad jim přijel ocásky, aby potom tady byly ještěrky bez ocásku, že jo? Jo. Perfektní, perfektní. No a dál to asi tež nepůjde. Dál to asi taky ponesem. Ale tam. Tam u toho červeného kamene. Už by to možná mohlo jít. A to jedeme z pekla. A to jedeme z pekla. Já bych si možná až aj oblek. Tak co, vrchaři, jak se cítíte? Já už jsem. Tak jsem takový přiměřeně unavený, no. Aj, hoši. Tady to vypadá, že tam pojedeme. Taky unaven, taky víme, kdyby, proč jsme unaveni. No, to byla krása. Je kluci. Bylo to náročné, ale zvládli jsme. Filip má jenom konelu, Domene. Pozor na to. On je nějak v poho, hodně v poho. Ale přesto dojedu do cíle. No tak to každopádně. Kluci, mě bych tady pro vás jednu prima zkratku. Na smrčku, hraničník. 1.9. Tak tady horská chata Poprsek. Tady jsme strávili noc. A večer. Tak a tady odjezd na Králický Sněžník a cíl Dolní Morava. Ahoj, ahoj. Na Sněžníku. Tak, tady jsme na cestě na Králický Sněžník na pěkné vyhlídce. Tak a máme tady tři chlany z Ostravy, jednou vysmatého, tady Tomík, Hajek, s brilkama, Peťa Dvořo. A chlapci, tak dole na těch polích, tak tam všude se pěstovalo, tak jak jsme si včera o tom četli, těch 40 let. Fakt, toho čo? Jednotného zemědělství tady v okrese Šumka. Tady máme Filipa, tady nemluví jenom pouhé, a jede slušně, bez žádných šrámů a pádů, takže vede kdo? Chlapci dovede na body? Je to jedna, no. Marťo, ty jsi se k nám přidal, Tom ne? Vede jedna. Já určitě jsem s váma, ve všem. Ale ne, nespadl jsi nahoru? Ne, jenom brnkl, no. No tak brnkl. To je za půlku. Ale i od tyčky můžeš dát gol. Tak. No nádherný, nádherná vyhlídka. A rovinka! Tak chlapci se trošku odprázdní, ať pro nás čeká tady výstup na Králický Sněžník, 4 km. Nesení kola na hřbetu. Tak na té spodní cestě tam jsme zahájili výstup. Musíme tady zabalit se do Větlávu. Tak co, horský vůzce, jsme tady? Jsme tady. Jsme tady splovní a i počasíčko nám vyšlo. Tam se můžete podívat, že mlhu jsme předjeli. Pravda, já se raději podívám na ty metry tam. A 14.24. To, ale mrdí na tu mlhu, která je nám v patách. Už se to sem hrne zpátky. No, ještě chvilička, jsme tady pod mlhou. Cesta kamenitá, 4 km. Kola na zádech, pot na čele. Přesně tak. Letrenky. Letrenky, tak. Perfektní. Tam je zbytek pelotonu. Ahoj. Je zacvaknutý?
A další, takzvaný dvořo. Tak chlapci, here we go! Můžem? Já, já. Točíš, už točíš? Pojď, pojď, postupně. Já to dám, zkusím na 70 rozjet. A hned zbavit na mě, ne? Kde jste, chlapci? Měl jsem jeden přepad. Ty jsi měl jeden přepad, takže 2-2? Ale já jsem byl nohama na zemi. Já jsem vystoupil, nastoupil. Já jsem byl nohama na zemi. Mě akorát kolo uteklo. Tak jo. Říkám, ty vole, kde chce, je to kolo, když já jdu tu, že kam jedeš, vole, tam. A ono je, když je... Je, dívejte, za tím klacíkem jsem jel. A tak asi to vylepší toho Deore XT, ne? Ukáž? Ty jsem to jsi mě přidávnou brzdu. No, ruční brzdu. Dobře. Dobře ty. Kvalita. Kvalita. Tak ještě je to nešlo do špruštíček. A tak i tak. A tak i tak. To by prostě je Filipe. Maximálně nějaký bodík. Martina, no. Máme někde nahoře, viď? Jo. A už je tady Marťa. Ty vole. Nějaké kolo. A zaostři se, zaostři se. Martin. A spal jsi tam vlastně? Já jsi jako předjehl jsem zase kolo. Takže jsi říkal, že stejně, zapíchl jsi. Ne, tady to panově před těma lidma zase. Je tady. Já tam jsem říkal, nesmím nic. Jako už jak to se ti hryzne přední kolo. Urval řetěz. Seděli v tom super podniku, kde se nemluvilo, chodilo se kolem stolu, kolem koule a takhle, ne? Tak jsem seděl s holými zády, já jsem tam s tebou na ty záda. Ty to všechno točíš? Jasně. Všechno je zaregistrováno. Až po. No. Ale přiznal se? Nemáš to, teď se vidět, že přiznal. Přiznal se do videa, takže to všechno... Ty jsi stříkl na to Míka? Já jsem si odstříkl na to Míka. A ten na to smaku, hele, to je mladý hřebeček, 3 dny na horách, bez ženský. A navíc vrátí se do... Měl plné koule a tak si prostě... Do se vrátí hlavně, takže jsem si to musel vyřešit ještě tady. Že se můžu palovat nebo už ne? Jo, musíš se palovat, masu do tno. To už je lepší. To už je takhle pokorný, si palovaneš. Tak uděláme jak šerpete. Až se mluví takhle. Škoda, že jsi to nestihl.